Majetku je v rodinné stáji Krejčír. Cože? Já vždycky připadám jako botnice. To byl první povinná, který jsem měla dělat licenci. Měla jsi? Ale já jsem lepší a proto jsem to na něm dělala, jo. Řekni. Furky jsi je 13-letá, kouřevci, kuriozy, 14, mám nelopa, majetku zemského řepčince, tlumačov. Takže já skákala jsi na něm na tu licenci? Jo, dvakrát. Jo? Takže opravuji, Valach je v majetku střední zemědělské školy Přerov. No proto.